Dobré odpoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Karel Gargulák, jsem analytik a konzultant spolupracující s organizací Edwin a v tomto krátkém videu bych se rád věnoval tématu právě karanténní ekonomiky a výzev a dopadů pro vzdělávací systém České republiky a nějak stručně vlastně dal svůj vstup do toho samotného panelu, který nás teď čeká. Podíváme se na takové tři okruhy otázek, na nějaká data, která jsou spjata s dopady pandemie vlastně na pracovní život a ekonomickou situaci domácností. Podíváme se také na to, jaké potřeby bude mít moderní ekonomika a společnost, no má moderní ekonomika a společnost a jak reaguje vlastně Česká republika a vládou schválená strategie vzdělávací politiky na tyto potřeby. Pokud se podíváme vlastně na data, která jsou spjata s dopadem pandemie na pracovní život, tak máme zde reprezentativní šetření PAQ Research, které nám pravidelně monitorovalo na reprezentativním vzorku celou populaci a my můžeme vidět to, že vlastně v těch jednotlivých částech společnosti došlo k zasažení minimálně v kontextu nějaké ohrožení zaměstnání nebo zaměstnanosti, či ztráty zaměstnání, po případě snížení příjmů a nebo nějakou nestabilitou té samotné práce, což samozřejmě lze spjat i s tím, jak je to v jednotlivých sektorech nebo segmentech té společnosti, třeba dle vzdělání dosaženého, přičemž my tady můžeme vidět takovou jako rovnoměrnější distribuci mezi těmi jednotlivými složkami, což jako takhle je spjaté s tím, jak vlastně ta ekonomika byla zasažena, to znamená, jaké sektory byly nějakým způsobem uzavírány nebo uzavřeny a my tady vnímáme to, že vlastně nejde úplně vyčlenit jednu z těch skupin dle vzdělání. I ten charakter té práce je velmi důležitá proměna, která byla sledována. Ta samotná role home officeu je v těch českých podmínkách, ačkoliv vlastně kapacity nám ukazují to, že ten potenciál není úplně nemalý, tak není to tak moc využívaný nástroj a určitě ta společnost budoucnosti, ta ekonomika budoucnosti je výzvou pro to, jak vlastně pracovat s tou samotnou, s tou samotnou formou té práce a kde má být vykonávána. To samotné domácnosti určitě vnímají také to, že pociťují nějaké ekonomické zasažení, to je spjaté, to je rozhodně nemalé a lze zaznamenat, že minimálně nějaké lehké nebo těžké zasažení se spojit až s 1/3 všech těch domácností. Na tyto problémy reagují vlastně doporučení vzdělávacích veřejných politik. Typicky OECD to rozděluje do čtyřech základních sektorů zaměřených na veřejné zdraví nebo na zdraví a vlastně politiky spjaté se zdravotnictvím, kdy vrcholem je vlastně připravenost a dostupnost samotného očkování, vakcinace. Rozhodně je nutné intervenovat právě vůči těm nejzranitelnějším osobám, to znamená zaručit jim příjmy. Typicky jsou to nezaměstnaní nebo ohrožení právě ztrátou práce, seniori. Je to určitě otázka samoživitelů, samoživitelek a vůbec jako by lidí s nižším příjmem. Přičemž vlastně některé ty skupiny potřebují jiné typy služeb, typicky právě třeba seniori, nějakou sociální práci přímo v terénu nebo pečovatelské služby a tak dále. Je určitě důležité ten třetí sektor podpořit ekonomiku jako celek a to se vlastně děje, to my vnímáme, to znamená nějakou výpadek ztráty vlastně z uzavření toho biznesu, uzavření té ekonomiky pro menší firmy, živnostníky a další skupiny a to nejklíčovější je právě dopad na vzdělávání, to znamená hlavně na nerovnosti ve vzdělávání, nerovné příležitosti ve vzdělávání, kdy se ta charakteristika toho českého vzdělávacího systému, která je hodně spjata s těmi nerovnými příležitostmi a podmínkami, tak a vlastně i třeba průběhem vzdělávání v těch jednotlivých školách, tak se těch charakteristik ještě daleko zvyšují právě tím, to uzavření škola, už se o tom debatovalo v tom předchozím panelu.
Zároveň je nutné si ale všechno vztáhnout do toho širšího kontextu nároků nebo potřeb budoucnosti, které se netýkají jenom těch ekonomických potřeb, ale vlastně celkové připravenosti společnosti na nějaké globální výzvy, kterým budeme čelit, to znamená na otázky z proměny klimatu, otázky vlastně nějaké udržitelnosti té společnosti, nějaké soudržnosti, být připraven. Ta pandemická vlna ukázala právě to, jak je jako důležité vlastně být zorganizován, komunikovat spolu, být solidární, nějakým způsobem spolupracovat na těch ohromných výzvách, které můžou mít dopad na to, že se ta společnost jako může rozpadnout jako celek a vlastně se může zhroutit i ten systém toho, co to všechno garantuje, to znamená stát a my společnost jako celek a to je vlastně spjaté s tím, že se bude měnit nějaký charakter toho, jak funguje samotná ekonomika spojená s fenomény automatizace, digitalizace a potřeb, které jsou spjaté s tím, jaké dovednosti jsou nutné pro nějaké fungování v této společnosti, v tom novém vlastně typu organizace práce ekonomiky, důraz na nějaké technologické dovednosti, sociálně emoční dovednosti a tak dále. Naopak ty základní manuální zručnost nějaké jemné motorické dovednosti a například úplně jako basic základní kognitivní věci, tak ty klesají a to je samozřejmě spjaté i s jednotlivými odvětvími a segmenty ekonomiky, kde ten potenciál té automatizace dopadá na celé oblasti, celé odvětví a vlastně tyhle z ty zaměstnance je nutné, nebo ty pracovníky, kteří se v těch sektorech pohybují, je nutné nějakým způsobem připravit na tu modernitu, na to, že se promění vlastně ten charakter toho, jaké potřeby ta ekonomika trh práce má, ale jako třeba společnost jako celek. Ale že jsme v nějaké realitě českého vzdělávacího systému a to, jak už bylo mnohokrát řečeno, má implikace v tom, že ty podmínky vzdělávání nejsou a ty příležitosti vzdělávání nejsou úplně rovné, nejsou rovné v území, nejsou rovné na typech jednotlivých škol a tak dále. A ten vrchol nějaké selekce, nerovnosti je spjatý s přechodem na střední školy, kde vlastně jako vrcholí ta postupná nerovnost těch samotných podmínek a průběhu toho vzdělávání a vlastně část těch toho vzdělávání nebo toho segmentu vlastně žákovského odsouvá do té učňovské větve. To tady máme spjaté s tím středoškolským vzděláním bez maturity a pokud se měří výsledky vzdělávání těchto žáků, tak my můžeme vidět jasně, že ten systém je v předchozí chvíli vlastně nepřipravil na to vůbec pracovat s texty, to je zpěté s tou úrovní 0 až 1, pracovat s tím, že jsou schopni vyvozovat z nějakých textů informace, něco implikovat, něco analyzovat, něco nějakým způsobem vyvodit, a to je zpěté s tou nejnižší úrovní gramotností a to samozřejmě má ohromné dopady na to, jakým způsobem ti žáci budou fungovat ve svém dalším životě a jakou budou mít uplatnění jak v práci, tak jako v osobním nebo nějakém občanském fungování. Ta charakteristika toho systému tomu pomáhá a my vlastně můžeme třeba pozorovat tu velkou rigiditu na úrovni středoškolského vzdělávání, kdy se nám už jako 15-20 let ustálila vlastně ten segment toho rozdělení těch jednotlivých proudů a větví. Máme ohromnou oborovou strukturu a předčasnou specializaci vlastně už při nástupu ke středoškolskému vzdělávání a to má velké implikace k tomu, že žáci po absolvování těch oborů vlastně v nich vůbec jako nefungují nebo nepracují, to pracovní uplatnění v nich nenajdou a nereaguje to na fenomén masifikace, vlastně posunutý specializace do vyšších úrovní nebo vyšších stupňů pozdějších ročníků toho samotného vzdělávání, které je zásadem, je velmi zásadní pro to, aby ti žáci si osvojili nějaké základní dovednosti, pro to, aby mohli se vzdělávat po celý život a být připraveni na to, že se budou muset vzdělávat po celý život, nebo se jejich profesní dráha v tom životě mnohokrát změní. To má další vztah s fenoménem toho, že vlastně se v České republice jednotlivci neúčastní příliš dalšího vzdělávání v té kohortě vlastně toho dospělého života nebo toho pracovního života 24 let a víc, kdy 25 let a víc, kdy
ten systém sám o sobě na tohle roli zatím ještě není připraven, a to se týká středních škol, to se týká vlastně i vysokých škol, které tuto roli a zatím plní spíše omezeněji a je nutné i v kontextu té potřeb moderní ekonomiky a vlastně proměny těch jednotlivých sektorů a segmentů dát tu roli vlastně těm vzdělávacím institucím tak, aby oni byli poskytovateli toho vzdělávání po celý život, což zatím tu roli plní spíše marginálně, nebo ji plní třeba soukromý sektor a to, jak se týká nějakých rekvalifikací, nebo se to týká toho dalšího vzdělávání uvnitř nějakých velkých organizací, větších firm, kdy oni už chápou a dávno připravují své zaměstnance na to, že je potřeba u nich rozvinout nějaké dovednosti, aby oni mohli fungovat dále v té moderní ekonomice jako celku. Z toho jsou implikované a pěkně zhrnuté taková doporučení, která dal dohromady McKinsey Company, dávno vlastně prezentoval, a ty tři bodíky nějakým způsobem dávají dohromady to, co je nutné pro české vzdělávání s těmi posuny dělat. Ta budoucnost práce, to znamená to, jak bude vypadat ta ekonomika, tak klade nějaké strategické vysoké ambice na proměnu vlastně cílů obsahu vzdělávání. Ta podpora rozvoj učitelů a ředitelů je velký dluh minulosti, kdy my jsme nejenom nedostatečně finančně ohodnocovali ten sektor, ale vlastně nepracovali ani na té samotné kvalitě. To znamená, nepracovali na tom vymezení té podpory pro to, aby to vzdělávání učitelů pregraduální, tak i to další vzdělávání bylo nějakým způsobem jasně vymezené, někam směřovalo a reflektovalo ty fenomény, které teď třeba popisuju. Ten třetí bod je spjat s distanční, s digitální nějakou revolucí, s tím distančním vzděláváním, a to je opravdu velká výzva toho využít ty moderní komunikační nástroje, platformy a digitální vzdělávací zdroje a tak dále, proto aby staly prostředkem pro rozvoj těch dovedností žáků, to znamená, aby vlastně pomohli tomu posunu v tom vzdělávání směrem dopředu. A na to všechno to fenomény, jako reaguje strategie vzdělávací politiky do roku 2030, ale reaguje na ně tak, jak bylo popsáno v kontextu splátky těch dluhů. To znamená, že se ty jednotlivé cíle a cesty k jejich naplnění objevovaly v minulosti v těch strategických dokumentech, typicky právě třeba předchozí strategie roku 2020, opět pojmenovalo to téma nutnosti vlastně poskytovat ty rovné příležitosti a snižovat nerovnosti ve vzdělávání. Hovořila o tom, že je potřeba podpořit kvalitní výuku a učitele a nějakým způsobem vytvořit podpůrné, sdílené, kvalitní řízení, vedení toho vzdělávacího systému a nějaký systém spolupráce a podpory. Přičemž se znova opět ty cíle a vize objevují v té strategii 2030 a je zcela zásadní, aby tentokrát došlo k tomu, že budou reálně naplněné kapacitně, to znamená personálně, organizačně, institucionálně a tak dále, aby vlastně ty jednotlivé aktivity a ty výstupy měly dopad na to, že se v tom systému něco stane. To něco je spjaté s proměnou vlastně cílů obsahu vzdělávání, ten první cíl, a ten druhý cíl právě s těmi nerovnostmi, to znamená vlastně zajištění toho, aby všechny školy a žáci měli tu podporu tak dostatečnou, aby bylo skutečně jako na jejich vzdělávacím potenciálu to, aby se oni mohli kvalitně vzdělávat a dostávali tu nejlepší podporu a péči a rozvoj. Ty cesty, které k tomu vedou, jsou spjaté s proměnou obsahu způsobu vzdělávání, o tom se bavili, a je nutné nějakým způsobem opravdu, pokud dojde k proměně obsahu vzdělávání, tak je nutné promítnout do toho pregraduální přípravy, ale i do toho práce v tom terénu, v tom dalším vzdělávání, v té podpoře pro to, aby se v těch školách opravdu něco stalo. Zároveň je zde nutné, to je zpět s tou druhou linií, pracovat na té spolupráci mezirezortní u žáků ohrožených vzdělávacím neúspěchem a snahou o to udržet u toho vzdělávání a nějakým způsobem je rozvinout v té nejlepší možné podobě, v tom maximálním jejich potenciálu. Ta třetí linie je spjata právě s tou proměnou profesní přípravy a nějaké podpory pedagogického leadershipu ředitelů a nějaké snaze o to uchopit toto téma jako celek. Čtvrtá linie je spjata s budováním těch kapacit v tom území nějakou spoluprací a vlastně tím
dobrým vedením toho systému a ta pátá, ta důležitá linie je to, aby na to byly prostředky. Přičemž jde o to, aby skutečně ta pandemická situace a vlastně snížení příjmů veřejných rozpočtů nevedly k tomu, že půjdou na úkor právě výdajů na vzdělávání, což může být ten nejhorší dopad, přičemž existují poměrně dobré studie toho, jakým způsobem se zhodnotí ty investice do toho vzdělávání, jak do učitelů samotných, tak do podmínek a podpory těch jednotlivých žáků, kteří třeba ty podmínky nemají úplně snadné a potřebují vlastně to vyrovnání toho třeba neúplně ideálního rodinného nebo sociálního zázemí, ve kterém oni sami vyrůstají. Děkuji vám moc za pozornost. Ta snaha o to nějakým způsobem spojit ty potřeby moderní společnosti nejenom ve vztahu k ekonomice, ale vlastně k tomu, jak být připraven, jak vytvořit solidární společnost nebo silnou společnost, která bude nějakým způsobem připravena na ty globální výzvy spjaté s proměnou klimatu, spjaté s dalšími jako fenomény bezpečnostními, které můžou tu společnost dále jako rozšířit a je to klíčové, co bychom nějakým způsobem měli promítnout do cílů a opatření vzdělávací politiky a vzdělávacího systému, tak aby na to ti jednotlivci byli připraveni, ale zároveň vlastně ta úloha už nekončí na té úrovni školní přípravy, ale vlastně funguje jako celek pro vzdělávání těch jednotlivců po celý život. A to je vlastně klíčové sdělení, které je nutné mít na mysli, když se budeme bavit o tom, jakým způsobem měnit vzdělávací systém a vzdělávací politiku jako celek. Se moc těším na diskuzi. A ať se vám daří.